Naposledy před prázdninami se spolu setkáváme u vysílání Avantgarde Sport TV.cz a dnešní díl odstartujeme stylově na mosteckém autodromu, kde se o víkendu 17. až 19. června jeli závody cestovních a GT vozů, formulí a prototypů zóny střední Evropy Most FIA Cars Central Europe Challenge a obnovený seriál Octavia Cup. Na jeho startu se objevil i náš nejúspěšnější jezdec novodobé historie a dosud jediný český účastník mistrovství světa monopostů F1 Tomáš Enge. Tomáši, já vím, že včera to bylo pátý místo, dneska teď už první zatím tedy. Je to o tom, že už jste si na tu oktávku zvyknul, protože já vím, že vy jste v ní seděl poprvé. Je to o tom, že ať je jezdec sebelepší, sebedobrý, nejlepší, nemůže si sednout do auta a aniž by ho neočuchal, aniž by prostě si ho neosahal pár kol, tak nemůže prostě být nejrychlejší proti těm klukům, který s tím hodně odjeto. Dneska už jsem na to trošku zvyklý, už to mám osahaný a povedlo se, měli jsme dobrou taktiku na kvalifikaci, byla trošku hektická, protože v půlce kvalifikace začalo trošku pršet a já myslel, že už je konec. Najednou přestalo, oslo to okamžitě, já jsem vyjel ještě na tráť, vyjeli i ty mý soupeři největší, ale podařilo se mi zajet super kolo na nových pneumatikách hned na začátku a jsem za to hrozně rád, protože prostě je to moje představení v České republice po dlouhý době a mám tady spoustu známých, spoustu fanoušků, těším se na odpolední závod, bude to úplně o něčem jiným než ta kvalifikace, protože kvalifikace člověk jede sám za sebe, je na trati jenom bez jakýchkoliv soupeřů kolem sebe, ale závod je úplně o něčem jiným, tam to bude nárazník, blatník na blatník, tak doufujeme, že to přestane bez úhony a dojedeme zdravě do cíle. A jenom ještě, co říkáte na mostecký okruh? Tak já jsem na mosteckém autodromu jel svůj úplně první závod s autem, když mi bylo 16 let, což já ani nepamatuju. A mám na to krásné vzpomínky, vlastně pamatuju si, když tady byl ještě retardér, vlastně velice rychlý retardér, hned za cílovou rovinkou, který se projížděl naplno a když jsem tady jezdil s rychlým autem jako Panos LMP1, který jezdil i v Le Mans, tak v tom prvním retarderu jsme jezdili prostě 260 km za hodinu a na konci té rovinky před vracákem to jelo skoro 300, jo, takže to byl opravdu velký adrenalin. Teď ten okruh je samozřejmě bezpečnější a má prostě členitý tvar jakoby těch zatáček, jsou tady pomalý, střední i rychlý zatáčky, brzdění do kopce, brzdění z kopce, takže je to opravdu challenge, je to pro toho závodníka výzva, kterou musí tady na tom autodromu, na kterou se musí zvyknout a není to jednoduchý, protože jak říkám, ten rytmus se tady strašně mění a ten jezdec se tomu musí přizpůsobit. Přechod z vozů GT a formulí poháněných zadními koli do kapové předokolky zvládl na výbornou. I když na stupně vítězů nevyskočil a skončil nejlépe čtvrtý, užíval si Tomáš Enge mostecký okruh plnými doušky. Byla to zábava se spoustou přátel a fanoušků, napsal na svůj facebookový profil. Tak máme jeden z nejdůležitějších závodů sezony, jsou to souboje cestovních vozů, GT vozů a formulí zóny střední Evropy. A co je asi lákadlem pro diváky také je to, že zároveň se jede obnovený seriál Octavia Cup, který navazuje na legendární Škoda Octavia Cup. Česká pojišťovna z let 98 až 2010. Na hřiště Baníku Most NH se uskutečnil o tomtéž víkendu finálový turnaj starších žaček mistrovství České republiky za účasti těch nejlepších z jednotlivých oblastí. 3 dny spolu bojovali celky TJ Sokol Bakov nad Jizerou, Baník Most NH, TJ Sokol Krčín, TJ Přeštice, TJ Sokol Ostopovice a TJ Chropině. Baníku Most NH nakonec patří senzační třetí příčka a titul druhé vicemistrně České republiky pro rok 2016. První místo zaslouženě okupují hráčky TJ Přeštice před TJ Chropině. My jsme letošní rok získali pořadatelství starší žaček mistrovství republiky. Snažíme se tady každý rok pořádat nějakou vrcholnou akci, to znamená, že se k nám sjedou vítězové jednotlivých oblastí z celé republiky a probíhá tady třídenní takový turnaj, kde hraje každý s každým a děvčata si to vlastně rozdávají o mistra republiky. Velmi atraktivní sportovní podívanou připravili házenkářské kluby HK Baník Most a DHK Baník Most nejen pro své fanoušky, ale pro všechny příznivce zdravého pohybu. Přírodní areál Benedikt Most hostil minulý víkend otevřený turnaj v plážové házené mužů a žen.
Je to 10. ročník pážový házený v Mostě. Je to vlastně celkem mladý sport, je to někdy od roku 92, něco takového. Začínali s tím na Moravě kluci. Dokonce tady máme jednoho kluka, který to zakládal v Brně. Takže vlastně máme tady jednoho pamětníka plážový házený, takže kdybyste náhodou pak chtěli, tak se můžete zeptat na některé věci. A jinak vesměs je to takové setkání, tady je hodně ligových kluků, kteří prostě hráli za Most. Vyloženě je to naše jakoby akce s Jirkou Hanusem, oficiálně pod tím podepsaný HK Baník Most, což je házenkářský klub, tady je mužská složka a do budoucna pravděpodobně i ženská dohromady. Chtěl bych poděkovat vlastně technickým službám a statutárnímu městu Most, jelikož vlastně tahle akce je díky nim tady a bez nich by to nešlo prostě. Jarní část sezóny zakončili stolní hokejisté v domácím prostředí regionálními soutěžemi. Nejlépe z nich byl obsazen pohár 15. základní školy Most, při němž se představilo na 5 desítek účastníků. Celkovým vítězem se stal Milan Dunka ze základní školy Janov, hned za ním skončila vítězka kategorie žen a dívek Valentina Grimová, reprezentující oddíl Real Draci 18. základní škola Most. Tak turnaj byl zařazen sice do českého poháru jako kategorie Express, ale zúčastnili se žáci škol z Mostu a z Litvínova a z Meziboří. A proto je konec školního roku a v podstatě většinou jsou známky už uzavřeny, tak i kantoři hledají, co s těma dětma vůbec dělat. A tady na 15. základní škole bývá školní olympiáda a v rámci školní olympiády se koná i šprcový turnaj. Zatímco ta olympiáda je jenom pro žáky školy, tak šprcový turnaj je v podstatě otevřen. Tradičně se účastní Meziborská škola, Janovská, Litvínovská sportovka 15. a 18. z Mostu. V sobotu se v německém Marienbergu uskutečnil turnaj v malém fotbalu pro jeho partnerská města a další regionální týmy. Město Most jako jedno z partnerských měst bylo na turnaj rovněž pozváno a do Marienbergu z Mostu vyrazila sestava, která dle zadání organizátora musela dodržet maximální věkovou hranici 18 let. Mostečtí na startu turnaje nejprve porazili silný maďarský Dorok 1-0. Poté pokračovali dvojzápasem proti dvěma týmům z partnerského Bet Marienberg. Nejprve dokázali porazit jejich druhý výběr 3-0 a ve druhém zápase došlo na bezbrankovou remízu. Mostečtí si pak opět spravili náladu výhrou 3-0 nad SV Lauterbach. Posledním utkáním dne byl střet s domácím FSV Motor Marienberg, se kterým Most padl 0-2. Vzhledem k tomu, že v konečném účtování bylo upřednostňováno skóre před vzájemným zápasem, skončili mostečtí nakonec až třetí za domácími a druhými Maďary, se kterými měli stejně bodů. Neúplným 12. kolem byla v neděli zakončena předprázdninová část DRFG Mostecké ligy. V něm na sebe narazilo ve 4 zápasech 8 týmů ligy. Kolo bylo zahájeno střetem mezi FC Levels a Hospodou Ulita, která se sešla ve velmi silné sestavě. FC Levels nakonec porazila vysoko 16-4. Druhým utkáním dne byl střet mezi FC Katalánci Svok a FC Jeptišky. Ten pro sebe Jeptišky ukořistili výsledkem 8-2. Třetí zápas dne proti sobě svedl FC Gunners Most a Inseminátor z FC. Inseminátoři zvítězili 6-3. Posledním zápasem dne bylo utkání mezi Pro Office a Old Bridge. Zápas skončil vítězstvím Old Bridge 14-5. Prázdniny tedy stráví na prvních 3 místech tabulky FC Jeptišky před Gamblers Most a Inseminátor z FC a FC Katalánci Svok. Nyní DRFG Mosteckou ligu čekají 2 měsíce volna, její boje se opět rozhoří začátkem září. Od nás je to vše. Užívejte léta dle svých představ a mějte na paměti, že i během prázdnin můžete sledovat aktuální dění v regionálním sportu na našich webovkách avantgardsport.tv.cz. Krásné prázdniny a sportu zdar!